pravil Krasus. A přece, hleď, kterak se v umění sebe prostčím a lehčím mnohem více píle vynakládá, než v tomto umění rozhodně nejtěžším. Často jsem totiž slýchal rozci a říkávati, že nemohl dosud přijít na žáka, který by mu úplně vyhovoval. Ne, že by jich nebylo něco uznání hodných, ale že sám ani nejmenší chyby snést nemůže. Neboť, nic tak v oči nebije, ani se tak trvale v paměť nevrývá, jako co se tebe nemile dotklo. Abychom tedy toto podobenství obrátili od herce na výborného řečníka, nepozorujete-li, která tento herec dělá všecko dokonale, na nejvýš spanile a vždy tak, aby to bylo přiměřeno úloze, všecky jímalo a bavilo. Tudíž dávno už došel toho vyznamenání, že se každý, kdo v nějakém umění vyniká, rozciem v oboru svém nazývá. Takovéto svrchované dokonalosti dožadují se já na řečníku, když jsem od ní sám velmi daleko, jednám nestoudně, chciť, aby mě bylo promíjeno a sám jiným neslevuji ničeho. Neboť myslím, kdo je neschopen, kdo se dopouští chyb a komu to vůbec nesvědčí, ten, že má podle zásady Apolloniovi odkázan býti tam, kde něco svede. Což pak chceš, pravil Sulpicius, abych se já nebo tuhle kota učil občanskému právu nebo vojenství? Kdo pak by mohl dosít si takové výše a všestrané dokonalosti? Na to Krasus, Vždyť jsem já, vece, právě proto celý ten výklad učinil, že při vás opravdu výborné a skvělé nadání řečnické seznávám. A nezřídil jsem řeč svou o nic víc k odstrašení neschopných, než k pobídnutí vás schopných. A jakoli jsem při vás obou výborné nadání a snahu zhledal, přece ony přednosti, jež se na spanilosti zjevu zakládají, a o nichž jsem pověděl snad více, než obyčejně řekové činívají, při tobě sulpície v převýborné jakosti jsou. Neslyšel tiž jsem, tuším, mluvit ti nikoho, aby měl ruch těla, celý vzhled a tvářnost přiměřenější, hlas zvučnější a libější. Komu se těch předností od přírody méně dostalo, aspoň toho dosíci mohou, aby darů, jež mají, užívali mírně a rozumně a jak se sluší a patří. Neboť v tom jest se nejvíce na pozoru míti a v tom jedině jest nejméně snadno předpisy dávati netoliko mě, jenž o tom jen tak po sousedsku rozprávím, nýbrž i samému Rozciovi, jenž prý často říkal, že je hlavní věc při umění slušnost – a to, že jest věc jediná, které uměle nelze vštěpovati. Než převeďme rozmluvu jinam liboli a hovořme jednou po mém a ne po způsobu učitelů řečnictví. Hoho nikoli, zvolal kota, nyní jiště musíme uprositi, aby s nám, když nás přidržuješ k tomuto studiu a k jinému umění neodklazuješ, vyložil celé své umění řečnické, ať jest jakékoliv. Vždyť toho nežádáme příliš mnoho. Jsme spokojeni s touto tvojí prostřední výmluvností a chceme od tebe zvědět jen to, abychom neměli více zisku, než tu trochu dovednosti, které si v řečnictví nabil, co myslíš, že jest si třeba kromě darů, již nám příroda, jak pravíš, tak příliš skoupě nenaštědřila, ještě osvojiti? Pousmívaje se pravil Krasus. Hmm, co jiného koto, než horlivost a jakousi houcí lásku. Bez níž, jak v životě vůbec nikdo nic znamenitého nedosáhne, tak zvláště ne toho, po čem ty dychtíš. I nenahlížím věru, proč byste měli k tomu býti nabádání, když sami jak pozoruji, jež to i na mě dotíráte, až příliš horlivostí jste zapáleni. Avšak pouhá snaha, nevede v pravdě nikam, nepoznášeli prostředků, které by tě donesly a dovedly tam, kam směřuješ. Tudíž vám, jež to mi břímně značně lehčí ukládáte a neptáte se mne na umění dokonalého řečníka, nýbrž jen na tuto mou skrovničkou dovednost, Nepodám výkladu o žádné takové tajuplné a velmi nesnadné, velkolepé a obtížné metodě své obvyklé, již jsem druhdy užíval, když jsem se v mladých letech tímto učením mohl zabývat. Tu zvolal Sulpicius. O, dne, koto, nám vítaného, čeho jsem nikdy ani prozbami, ani číháním, ani vyzvídáním dosíci nemohl, abych směl ne snad na vlastní oči uzříti, jak se krasus na řeč připravuje, ale jen se toho skrze písaře jeho a předčítatele dýfila domysliti, toho se nám doufám dostane a všeho, po čem dávno dychtíme, se již od něho samého dovíme. O přece, pravil Krasus, Myslím, že se tolik sulpící je nepodivíš uslyšet, co řeknu, jako spíše nahlédneš, že nebylo proč o to státi. Vždyť nepovím nic neznámého, nic, co by odpovídalo vašemu očekávání, čeho byste byli neslyšeli a bylo někomu nové tak hned zprvu. Jak je to hodno muže přímého a ušlechtile vychovaného, vyznám, že jsem se těmto všeobecným a ovšednělým pravidlům naučil. Přední úlohou řečníkovou, že jest mluviti tak, aby přesvědčil. Potom, že každá řeč týká se otázky o věci neurčité, bez udání osob a času a neb o věci s určitými osobami a časem. V obojím případě, ať cokoliv spornou věc tvoří, otázka, že bývá po skutku, zdali se stal, neb, jestliže se stal, jaký jest, neb, jak se jí jmenuje, a nebo, což mnozí připojují, stal-li se právem. Mohou také povstati spory o výklad textu zákona, když v něm něco napsáno dvojsmyslně, nebo nezhodně, nebo tak, že se to příčí úmyslu zákonodárcovů. A všechny tyto části jsou doloženy jistými zvláštními důkazy. Řeči, které se netýkají otázek všeobecných, jsou dílem soudní, dílem poradní, politické a ještě třetí druh jest, jenž se zakládá na vychvalování nebo hanění určitých lidí a jsou zásoby pomocných myšlenek, jichž užíváme v soudních řečech, když běží o spravedlnost, jiných v poradních řečech, a ty se vesměs zřídí prospěchem těch, jimž radu udělujeme, jiných dále v chvalořečech, v nichž se vše vztahuje na zasloužilost chválených osob. A když jsem se naučil, že se všecka řečníkova působnost a dovednost dělí na patero úloh, Předně, aby zhledal, co má mluviti, potom, aby zhledané nejen dle jistého pořádku, ale i dle závažnosti a jistých zásad rozstřídil a srovnal, pak aby to konečně řečí při oděl a vyšlechtil, potom do paměti vštípil a nakonec důstojně a ušlechtile přednesl. Dozvěděl jsem se též toho, že máme na počátku, než se k vlastní řeči dostaneme, získávat ti přízeň posluchačů, potom vylíčiti záležitost, pak stanoviti spornou otázku, dále uvést kladné důvody toho, oč nám jde, pak vyvrátiti námitky, nakonec řeči zveličiti a zesíliti to, co svědčí v náš prospěch a oslabiti i vníveč obrátiti vše, co by napomáhalo protivníkům. Slyšel jsem také nauku o výzdobě samé řeči. Tu se žádá předně, abychom mluvili ryzí a správnou latinou. Dále, abychom mluvili zřetelně a jasně, pak ušlechtile, potom přiměřeně vážnosti předmětu a slušně. I podrobným předpisům jsem se naučil. Zhledal jsem, že i to, co je nejvlastnějším darem přírody, v soustavnou nauku se vpravuje, neboť jsem poznal něco pravidel i o přednesu a učení se na spaměť, krátkých sice změním, ale s dlouhou cvičebnou průpravou. V těchto tedy asi předpisech záleží celá nauka těch mistrů. Kdybych řekl, že není nic platna, lhal bych. Obsahuje zajisté ledacos, co řečníka takřka navádí, kam má zaměřiti a co na zřeteli pevně míti, aby se od vytknutého cíle tolik neuchýlil. Zhledávám však, že jest význam všelikých pravidel ten, ne že by jimi řečníci byli slávy výmluvnosti dosáhli, nýbrž že to, co mužové výmluvní sami od sebe činívali, někteří lidé vypozorovali a sebrali. Tudíž, že výmluvnost nepovstala z řečnické teorie, nýbrž teorie z výmluvnosti. Přece však ji, jak jsem už řekl, neodmítám, neboť byť i nebyla nutně potřebna k dobrému řečnění, k poučení je dosti užitečná a výcvik nějaký je vám nezbytný. Totiž vy jste ovšem již dávno v závodním běhu, ale těm, kteří do závodiště nastupují a tomu, co na soudech a hromadách prováděti musí, jako v opravdové bitvě mohou se i nyní ještě cvikem, jako v šermířské škole, takořka hravě napřed přiučiti a na to se připraviti. Právě ten cvik, vece Sulpicius, bychom rádi poznali, Avšak i o tom, co si o soustavné nauce krátce nastínil, rádi bychom slyšeli, jakkoliv nejsou ani nám ty věci zcela neznámy. Než o tom později, nyní chceme zvěděti tvé mínění o výcviku samém. Co se mě týká, pravil Krasus, schvaluji způsob, jakým si vedete. Že totiž daná-li sporná otázka nějaká, podobná těm, o nichž se jedná na soudech, provádíte ji řečnicky tak, jako by šlo o věc do opravdy. Ale většina tu cvičí toliko hlas, on no to ještě nedovedně, a síly své a jazykem hbitě melou a v spoustě slov si libují. V tom je klame zásada, již se dověděli, že se lidé mluvením mluviti učívají. Neboť i to se dobře říkává, že se lidé převráceným mluvením převráceně mluviti navíkají. Pročež v těchto právě cvičeních, jakkoliv užitečno jest často také spatra mluviti, přece užitečnější jest vzíti si čas na rozmyšlenou a mluviti po pečlivé přípravě. Hlavní však jest, a to, abych popravdě mluvil, málo děláme, jež to jest to pracné a většinou se tomu vyhýbáme, co nejvíce psáti. Pisadlo jest nejlepší a nejosvědčenější tvůrce a mistr dobrých řečí, a nikoli v neprávem. Neboť jestliže nad řečí spatra a mluvenou snadno vítězí řeč rozmyšlená a připravená, tak tuto dojista překonává vytrvalé a pilné psaní neboť všecky obecně platné myšlenky, co jich v tom, o čem píšeme, obsaženo, ať už pocházejí z naučené teorie nebo z přirozeného jakéhosi důvtipu a zkušenosti, vybavují se nám a hrnou, když po nich pátráme a vší bystrostí o věci uvažujeme. O všecky nejznamenitější myšlenky i slova ostří pisadla se chtějí nechtějí podrobují a poddávají pak i postavení slov a skladba při psaní se dokonává sama, s pádem a během nikoli básnickým, nýbrž jaksi řečnickým. To zjednává dobrým řečníkům pochvalu a obdiv. A nikdo, i kdyby se nejusilovněji pocvičil v takových promluvách z patra, umění toho nedosáhne, nebude-li dlouho a mnoho písemně pracovatit. A kdo od výcviku písemného přejde k řečnění, přináší si sebou schopnost mluvit tak, že i kdyby spatra mluvil, vypadá to přece jako napsané. A rovněž, kdyby někdy přednesl část řeči napsanou, bude i ostatní řeč nenapsaná plynouti tomu podobně. Jako když veslaři rozženou se loď vesla zdvihnou, loď sama přece pohyb i směr zachovává, ač nárazy a tepy vesel přestaly. Tak když v delším toku řeči písemná předloha dojde, ostatek řeči přece podržuje stejný běh, poháněn podobností a silou napsaného. Já však sám jsem si v útlých letech jinožských při každodenních průpravných cvičeních ukládal hlavně onu cvičbu, o níž jsem věděl, že jí protivník můj Gaius Karbo užívá. Vybral jsem verše hodně obsažné, nebo nějakou řeč přečetl jsem z toho, kolik jsem mohl si pomatovati. A pak jsem to, co jsem přečetl, slovy, co možná jinými a vybranými přednášel. Potom jsem však spozoroval, že jest v tom závada a sice ta, že všecka slova ke každé věci nejlépe přiléhající, nejpěknější a nejlepší, zabral už Énius, když jsem se na jeho verších cvičil, anebo Grachus, jestliže jsem si řeč jeho náhodou za předlohu vzal. Takže bych si užívaje tých slov nic neprospěl a užívaje jiných ještě i uškodil, to bych si navíkal užívatí slov nevhodných potom jsem si usmyslil, a to jsem v letech jinožských dělal, řecké věci znamenitých řečníků svými slovy podávati. To mi přinášelo tu výhodu, že jsem podávaje řecký text latinsky nejen užíval slov nejlepších a přece obvyklých, ale i nápodobou tvořil některá slova, našim třeba nová, ale jen když vhodná. Co se týče hlasu a dechu, hybnosti celého těla a samého jazyka a cviku, tu není potřebí tolik nauky jako klopotné práce. V té příčině dlužno pilně uvažovati, které řečníky si obratí za vzor a kterým bychom rádi byli podobní. Musíme pozorovat i nejen řečníky, ale i herce, abychom špatným návykem nedošli k nějaké zrůdnosti a nespůsobnosti také třeba cvičit i paměť tím, že se doslova naučíme naspamět hodně mnoho spisům naším i cizím. A při tom cvičení velmi se mi zamlouvá zvyknouti si užívat i též za určitých míst a obrazů, jako tomu soustavně učí paměti uma. Potom musí řečník s uměním svým výjít ven z domácího a školského cviku do vřavy bitevní, do prachu a ryku, do vojny a v zápas veřejný. Jest třeba přivykati posluchačstvu a zkoušetí sílu ducha přítomnosti a tu svou pečlivou přípravu vynéstí ze skrytu na světlo skutečnosti třeba také čísti básníky, seznamovati se s dějinami, všelikých dobrých nauk a věd učitele a spisovatele čísti, Jimi se probírati, je pro cvik vychvalovati, vykládati, opravovati, tupiti a vyvraceti. ti o všelikém předmětu z obou různých stran a ti z každé věci, cokoliv by v ní uznání hodného zdáti se mohlo. Jest třeba se naučiti občanskému právu, seznámiti se se zákony, zmocniti se celých starožitností, poznati jednací řád senátu, státní ústavu, práva spojenců, úmluvy a smlouvy a zahraniční zájmy říše. A ze všelikého druhu jemného vzdělání jest získati trest lahodného vtipu, jímž by se celá řeč chutně okořenila. Vyložil jsem vám vše. Co jsem měl na mysli? Kdybyste si byli vzali kteréhokoliv občánka z nějaké hromady, býval by vám snad na vaše dotazy totéž odpověděl. Když Krasus domluvil, nastala pomlčka. Než, ačkoliv se přítomným zdálo, že na danou otázku dosti bylo pověděno, přece cítili, že byla řeč odbyta mnohem rychleji, než si přáli. Tu se ozval sévola. Nože, Koto, co mlčíte? Což vám nenapadá už nic, nač byste se ještě krasa ptali? No, to mě věru samému, vece kota, na mysli tane. Neboť se slova tak rychle hnala a řeč tak uběhla, že jsem její prudký let sice zahlédl, ale její chod sledovati nestačil a zrovna jako bych do nějakého paláce bohatstvím naplněného vešel, kde by koberce leželi nerozbaleny, stříbro nevystaveno, obrazy a sochy na odiv nevyloženy, ale všechny ty věci mnohé a velkolepé nahromadě ve skrytu byly. Tak jen jsem v řeči krasově bohatství a krásy jeho ducha skrze jakési přikrývky a obaly zahlédl, ale když jsem je blíže chtěl pozorovat i, sotva popatřití bylo dáno. Nemohu tudíž říci, ani že vůbec neznám bohatství jeho, ani že jsem je dobře seznal a uviděl. Proč tedy neděláš to, pravil se vola, co bys dělal, kdybys do nějakého paláce plného nádhery nebdovili přišel. Kdyby vše bylo schováno, jak pravíš, ty sa velmi žádosti v podívané, neváhal bys požádati pána, aby dal vše ukázati, obzvláště kdybys byl domácím přítelem tak asi požádáš nyní krasa, aby to bohatství pokladů svých, jež jsme na jediném místě nahromaděné, jako kolem jdoucí zamřížovaným okénkem letmo zahlédli, na bílý den vynesl a každý kus na své místo postavil. No to chci prosit já tebe, sevolo, odvětil kota, neboť já a Sulpicius se ostýcháme vyptávati se muže veledůstojného, jenž nikdy neměl rád tento druh rozpravy na věci, kterému asi jako abeceda připadají. Ale prokaž nám titul laskavost, cévolo. Nech ať nám krasu z to, co pověděl stručně a nadmíru krátce, poví obšírněji a zevrubněji. Já jsem, vece Cévola, na mou věru, prve více pro vás o to stál než pro sebe, neboť jsem po této rozpravě krasově nedychtil tolik, kolik potěšení mívám z řeči jeho na soudech. Nyní však tě krase už i za sebe žádám, abys, když máme tolik pokdy, jak se nám toho již dávno nedostalo, si neobtěžoval vybudovat dílo, jehož základy si položil. Neboť vidím, že je plán celého díla nadpomyšlení krásný a veliký a velice se mi zamlouvá. Nemohu se věru, pravil Krasus, tomu dosti nadiviti, kterak i ty, sévolo, dychtíš po věci, které neovládám tak jako ti, co tomu učí, a kdybych i sebe lépe ovládal, nebyla by hodna tvé moudrosti a poslechu tvého. Myslíš, odpověděl sévola, Dejme tomu, že by o těchto obyčejných a praznámých věcech sotva těm jinochům dle mínění tvého za to stálo poslouchati. Můžeme-li také pustit i mimo sebe takové věci, o nichž si pravil, že se s nimi řečník seznámit musí, jako lidské povahy a mravy, způsoby, jimiž se duše lidská rozněcuje a utišuje, dějiny, starožitnosti, zpráva státní, pak i samo to moje právo občanské. Jáč jsem věděl, že toto všecko vědění a bohatství poznatků v moudré hlavě tvé je uloženo ale v řečníkově zařízení jsem tak skvělého nářadí nikdy nespatřil. Můžeš tedy, tázal se Krasus, ať pomlčím o jiných nesčíslných a nekonečných věcech a k tvému právu občanskému se dostanu, za řečníky pokládat oni lidi, s nimiž se spola v smíchu, spola v zlosti, protože na fórum spěchal, po mnoho hodin zdržeti musel se vola, poznámka překladatele, Míní se ovšem jiný sévola než přítomný. A sice Publius Mucius Sévola, ten náš se jmenuje Quintus. Publius Mucius Sévola byl konzulem roku 133 před naším letopočtem a byl přívrženec snah Tiberia Gracha, výborný právník, hráč v míč a šachy. Poznámka rétora. Nevím, co hrál, ale šachy patrně ještě ne. Šachy římané ještě neznali. No, prostě hrál nějakou deskovku. Že běhal hal zamerunou, to je vysoce pravděpodobné, hru v míč měli římané velice rádi. Tedy po mnoho hodin zdržeti musel sevola, když Hypseus velikým hlasem a spoustou slov na prétorovi Marku Krasovi vymáhal, aby svěřenec jeho při prohráti směl. Konzulár však, Gnaeus Octavius, neméně dlouhou řečí tomu odporoval, aby protivník při prohrál a vlastního svěřenec, aby ošklivého soudu o poručenství a veškeré nesnáze pošetilostí obhájce protivné strany byl zbaven. Poznámka překladatele Marcus Plaucius Hypseus býval konzulem roku 125. Zastupoval v té při neplnoletého syrotka. Gnaeus Octavius, konzul roku 128, obhajoval poručníka. První úřední instancí in jure byl prétor Marcus Licinius Crassus, nejspíše děd bohatého krasa Triumvira. Řečník Crassus se jmenoval Lucius. Smysl přebyl. Poručník zpronevěřil mění svého svěřence. Dle zákonů 12 deskových byl povinen dátit dvojnásobnou náhradu. Hypseus, ač bývalý konzul, nezná toho ustanovení a žádá před prétorem na poručníkovi náhradu větší. To je formální chyba. Obhájce poručníků v Octavius nepotřeboval než mlčeti, až by se věc dostala k soudu a pak ohlásiti chybu. Hypseus by byl prohrál. Ale Octavius, ač bývalý konzul, také neznal zákona a odmítal před prétorem žádanou náhradu nezákonou, čímž se sám o vítězství připravil. Takovýchto lidí, odvětil Sévola, pamatují se totiž, že mě o tom Mucius vypravoval, bych neuznal nejen zahodné, aby se řečníky jmenovali, ale ani aby u veřejnosti mluvili.